semifinále play-off hokejové extraligy se utká vítěz základní části Plzeň s obhájcem titulu Kometou Brno a Hradec Králové s Třincem. Rozhodl se o tom po dnešním postupu hradeckého Mountfieldu přes Liberec v sedmém čtvrtfinále. Semifinále začne ve čtvrtek 29. března v Hradci Králové, první duel v Plzni je na programu v sobotu. Plzeň se s Kometou dosud utkala v play-off dvakrát a v obou případech se radovali Brňané. V roce 2012 zvítězili v semifinále 4-1 na zápasy a o dva roky později ve čtvrtfinále vyhráli 4-2 na utkání. Hradec Králové s Třincem se utkají v play-off poprvé. O finalistech bude jasno nejdříve ve čtvrtek 5. dubna a nejpozději ve středu 11. dubna. Boj o titul odstartuje v sobotu 14. dubna, rozhodnuto bude nejdříve ve čtvrtek 19. dubna a nejpozději týden na to. Program Generali Playoff hokejové Tipsport Extraligy, semifinále, čtvrtek 29. března první. Zápas 17:20 Mountfield Hradec Králové, HC Oceláři Třinec, vzájemné zápasy v této sezóně 3-1, 3-0, 2-3 v prodl, 1-2 posem. Nájezdech, pátek 30. března druhý zápas, 16:20 Mountfield Hradec Králové, HC Oceláři Třinec, sobota 31. března první. Zápas 16:20 HC Škoda Plzeň, HC Kometa Brno, 450 v prodl, 5-4, 2-3 posem. Nájezdech 5-4 posem, nájezdech, neděle 1. dubna druhý zápas, 17:20 HC Škoda Plzeň, HC Kometa Brno, pondělí 2. dubna 3. Zápas 16:20 HC Oceláři Třinec, Mountfield Hradec Králové. Úterý 3. dubna 4. zápas 17:00 HC Oceláři Třinec Mountfield Hradec Králové, středa 4. dubna 3. zápas 19:00 HC Kometa Brno HC Škoda Plzeň, čtvrtek 5. dubna 4. zápas 17:00 HC Kometa Brno HC Škoda Plzeň, pátek 6. dubna, případný 5. zápas 17:20 Mountfield Hradec Králové HC Oceláři Třinec, sobota 7. dubna, případný 5. zápas 17:20 HC Škoda Plzeň HC Kometa Brno. Neděle 8. dubna, případný 6. zápas 18:20 HC Oceláři Třinec Mountfield Hradec Králové, pondělí 9. dubna, případný 6. zápas 17:20 HC Kometa Brno, HC Škoda Plzeň. Úterý 10. dubna, případný 7. zápas 17:00 Mountfield Hradec Králové, HC Oceláři Třinec, středa 11. dubna, případný 7. zápas 17:00 HC Škoda Plzeň, HC Kometa Brno, finále, sobota 14. dubna 1. zápas 1.2. neděle 15. dubna 2. zápas 1.2. středa 18. dubna 3. zápas 2.1. čtvrtek 19. dubna 4. zápas 2.1. neděle 22. dubna, případný 5. zápas 1.2. úterý 24. dubna, případný 6. zápas 2.1. čtvrtek 26. dubna, případný 7. zápas 1.2. MS v hokeji 2018, program a skupiny větší než témata, program, Generali Playoff, Tipsport Extraligy, semifinále, foto, sport, hokej, Extraliga, Třinec, Mountfield, HK, Kometa Brno, Plzeň.